maminku a to, aby si máš dceru, tak aj je u nás doma a to mamačka prostě jsou nejšné. No a oni, že tam jako spolupracují s nějakou českou komunitou prostě, takový ten jazyček víc, že tam zvázejí. Tak. Hezké odpoledne. Ráda bych vám představila hosty dnešního večera, kdy pokračujeme v cyklu 4 okna, už je to letos 6. ročník a letošním tématem zvolil jsem orientační základny. Jednou z těch orientačních základen je vědecko-výzkumné pracoviště AVU a zde ho zastupují Terezie Nekvědová a Slava Sobotovičová, které vítám a děkuji jim, že přijali pozvání a vážili cestu v tomto předvánočním čase. Takže díky vám také, děkuji, že jste přišli a přeji příjemné odpoledne. Dobrý večer ještě jednou. Vědecko-výzkumné pracoviště Akademie výtvarných umění vzniklo v roce 1997 a od té doby se zabývá moderním a současným uměním. My se tak definujeme zhruba uměním posledních 50 let. K tomu účelu shromažďujeme taky archiv, který nejdřív začal jako textový, protože to vědecko-výzkumné pracoviště mělo jako první svůj úkol sepsání nebo zkompilování tady téhleté antologie České umění 38 až 89 pod vedením Jiřího Ševčíka, který to pracoviště řadu let vedl. Právě pro tenhle ten účel vznikl textový archiv, který ale potom začal vlastně jakoby nějak nabývat a začaly se sbírat i fotografie a další dokumenty. A někdy v roce 2000, myslím 7, jsme začali sbírat i videa, protože jsme zjistili, že videa tady nikdo nezbírá, že vlastně to je takový médium, který velice rychle mizí a který je potřeba částečně nějak chránit v podstatě. O videoarchiv se stará především Sláva Sobotovičová, protože ona je zároveň i vlastně videoartistkou, takže má k tomu nejblíž. O videoarchivu tady budeme dneska mluvit asi nejvíc, nebo rádi bychom vám představili videoarchiv blíž. Nicméně ještě krátce k vědecko-výzkumnému pracovišti tady vidíte na té prezentaci, čím vším se zabýváme. V okamžiku, kdy se stala vedoucí toho pracoviště Pavlína Morganová, když Jiří Ševčík odcházel do důchodu, tak se zamýšlela nad tím, jak nově naplnit to vědecko-výzkumné pracoviště, což není úplně tak sexy název, jak bychom si vlastně přáli. Vzniklo to z nějakých důvodů, dejme tomu oficiálních nebo úředních, tady tenhle ten název. A Pavlína Morganová vymyslela, že VVP taky může znamenat výzkum, výuka a publikace. K čemuž nám tady slouží náš nový prezentační letáček, který vám... To je to, kdo zabranil, takže se kudím. To je to, co tady teď koluje. A VVP je tedy výzkum, výuka a publikace. Stručně jenom si můžeme říct, že vlastně výzkum to je to gro, čím se zabýváme, ale zároveň se ho snažíme aplikovat vlastně v nějaký jako výuce na akademii a zároveň i prostřednictvím takovýchhle prezentací pro veřejnost, který nás těší vlastně obzvlášť, protože vystupujeme z nějakého jakoby úzkého pole akademického světa. A publikace, to je tedy taky ten důležitý výstup, kterým se potom prezentujeme na veřejnost. Zároveň i pořádáme sympózy a případně se podílíme na nějakých výstavách. K těm publikacím, jak už jsem říkala, prvním velkým výzkumem bylo české umění poválečné do roku 89. Ta antologie vyšla i potom v němčině v nějaké upravené podobě. Navázala na ní další knížka České umění 80 až 2010, která má svůj pandan taky v antologii textů o architektuře a součástí toho pětiletého výzkumu, který vlastně původně chtěl zkoumat transformaci českého umění kolem roku 89, ale nakonec se rozšířil na těch posledních 30 let českého umění. Tak výstupem toho výzkumu byla i výstava Ostrovy odporu, kterou dělal Jiří Ševčík ve spolupráci s Edit Jeřábkovou a s Janou Ševčíkovou. A z toho vznikl i katalog. Taky jsme vlastně hodně hrdí na to, že vydáváme tady tenhle ten časopis Sešit pro umění teorie a příbuzné zóny. Je to jeden ze dvou recenzovaných časopisů o výtvarném umění tady v Čechách.
což vlastně nemusí nikoho moc zajímat. Zajímá to jenom vědce, který potřebují získávat určitý body vědecký. Takže to je dobrá platforma publikační pro ně z těch vlastně technických důvodů. Nicméně to periodikum vzniklo především proto, aby otiskovalo původně teda překlady textů zahraničních, aby je zprostředkovávalo studentům v češtině. A vyvinul se z toho vlastně takovýhle odborný časopis, který otiskuje nejenom překlady, ale i původní studie. Poslední číslo tu někde je v knihovně. Poslední číslo jsme přivezli, kdybyste se chtěli podívat. Taky vydáváme edici VVP, která vznikla z taky z podobných důvodů. Náš kolega Václav Magit, který dělá ten časopis společně s Jakubem Stejskalem, tak uspořádal tady tyhle ty dva výbory textů významných filozofů nebo teoretiků umění Slavoje Žižka a Borise Groise. Zase je to taková nějaká jakoby služba scéně v tom smyslu, že tyhle ty důležitý zahraniční texty jsou přeložený. Nicméně ta edice VVP v podstatě má i takovou jakoby druhou větev hlavní, a to je publikování původních studií, jako je knížka třeba Jana Zálešáka Umění spolupráce, což je knížka, která mám pocit, že vlastně jako byla docela důležitá v době, kdy vyšla, protože definovala nějaký živej proud ve výtvarném umění českým. Na tuhle tu knížku jsme vlastně jako docela hodně hrdí, že mohla, že vyšla u nás. Tomáš Dvořák, taky náš někdejší kolega, uspořádal tady antologii k novým médiím. Součástí těch publikací nebo publikační naší činnosti je vydávání nejenom knih, ale i v podstatě takových výborů, DVD výborů, což je zase naše práce se Slávou. Jmenuje se to edice Vida a vznikla někdy v roce 2000, myslím, 11, že jo? 10, 11, tak nějak. A to možná, nevím, jestli nechceš říct o tom něco ty víc, týhletý edici. No, tak tu edici jsme založili kvůli tomu, aby vlastně ten videoarchiv, který je velkou časťou našeho archivu, aby byl nějak prostě kriticky vyhodnotený. Nechceli jsme robiť výstavy, ale občas jsme jazdili na nějaké jako premietania, alebo prostě jazdíme stále to jako premietať pri různých příležitostiach. A ten jeden z těch důležitých výberov, které jsme robili, byl ten, který vyšel potom na prvom, jako prvý díl prostě té edície, byl zameraný na priestor a architekturu. A potom jsme se teda rozhodli, že založíme ediciu na jako tematické výbery z současného videoartu, takže je to vlastně možná bez výnimek opravdu videoart, že tam jako je to ta rekrutovací skupina jasná. A tři z těch dělů jsou teda tematické. Ten první je o architektuře a priestore, druhý jsou postupy béčkového filmu vo videoarte. Tretí bol teda výnimka, to bola monografická publikácia Vita Soukupa Všechno, ta žltá. A je to vlastne celá jako pozostalosť alebo odkaz Vita Soukupa, čo sa týka pohyblivého obrazu. On bol maliar, ale točil, nepovažoval to za videoart, ale za film. Čo je zaujímavé. A vlastne všetko, čo sa našlo, tak bol jako generačně vlastně hrozně důležitá postava a všecko, co se našlo po jeho smrti, tak jsme nějak zrestaurovali a s pomocou různých dalších lidí a teda v spolupráci s Divusom, to je případ až na poslední díl všech těch dělů, jsme to vydali na takom dvoj DVDčku, takže je to spousta hodin materiálu, asi 7 hodin a má to texty. Původné texty Terezie, Ivana Mečla z Divusu a Radka Volmuta, který byl takým jako generačním souputníkem, zároveň teoretik a má úzký vzťah vlastně k tomu. No. Takže to je monografia a jinak ten čtvrtý díl se volá Kdo se směje a je zameraný na video art. Je to zase jako výběr různých autorů, současných českých a zaoberá se video artom o světě umění, vlastně, že to je umění o umění. A o provozu jako umění vlastně. Tak je hodně ironické často.
tak asi můžeš pokračovat. Vlastně možná ještě mi napadlo, že to první vůbec vzniklo díky Denise Václavové, protože nás vyzvala, abychom něco udělali pro festival 4+4 dny v pohybu. To je takový zajímavý festival pražský, každý říjen. Se týden toho spousta děje v rámci toho festivalu a jsme to tam promítali a potom jsme si říkali vlastně, že respektive Vladimír Havlík nám poradil, že jsme to mohli vydat a vlastně to jako osvědčilo, že vlastně ty náklady jsou většinou tak okolo 200 kusů a strašně rychle to rozdáváme vždycky. Ale myslím, že takhle jako rádi jezdíme potom to rozdáváme. Tak to je video art. Potom tady ještě v rámci té prezentace my hned skočíme na stránky naše. Vydáváme ještě další prostě publikace, některé třeba jsme nepřipravili ani přímo my. Tady tohle to je sborník, co dělali Rafani, přednášek takový jako hodně zajímavý, který třeba VVP zaštítilo, tak to se stalo výjimečně, že jsme zaštítili i něco úplně vlastně jako zvenku. Pořádáme sympózia. Sborníky už to úplně nevychází, teď všechno se natáčí na videa, takže spíš už je to jenom formou vlastně jako webových stránek, ale dřív se vydávaly sborníky, takže u nás můžete dostat i sborníky z nějakých minulých sympozií. No a taky vlastně provozujeme dvě databáze, jedna z nich se jmenuje Bibliobáze a druhá iDatum. Bibliobáze, to je obzvlášť jako důležitý pro badatele nebo pro studenty třeba umění, který o něčem píšou a hledají zdroje. V bibliobázi je dneska asi 25 000 záznamů už s tím, že rešerše nám pomáhají dělat externisti, většinou doktorandi nebo studenti na magisterského studia. A je tam prostě spousta práce v tom už, spousta rešerší z časopisů českých zejména zase k tomu poválečnímu období a až současnosti. A iDatum to byl projekt vlastně našeho kolegy Davida Kulhánka, který teď žije taky tady někde v Prachyticích vlastně taky vlastně jako v podstatě blízko možná, který založil v roce 2001 v době, kdy ještě vlastně nebyl Artlist, který dělá bývalý Sorošovo centrum. A to iDatum to byla taková databáze vlastně umělců a důležitých výstav a tak. Nicméně jsme zjistili, a tady tenhle ten celý cyklus je o databázích a vůbec tady tomu způsobu práce, že databáze je takový jako velikánský žrout, který opravdu jako potřebuje strašně moc toho sní a potřebuje pořád krmit a potřebuje si pořád doplňovat. A iDatum v jeden čas prostě přestalo být trošku jakoby nad naše možnosti to doplňování, takže momentálně je taky nějaký jako hibernovaný podobě a teď prochází takovým jako velkým přerodem, kdy se přeměňuje v podstatě v databázi jenom video artu. Na to se ještě potom podíváme, až překliknu na stránky, nicméně ještě bych vás ráda upozornila na přednášky pro veřejnost, který pořádáme. Ten cyklus se jmenuje Středy na AVU a streamuje ho Česká televize, takže je možný ty přednášky vlastně jakoby vidět buď to v reálném čase v tom streamu, anebo potom v archivu i vysílání České televize. Mimo jiný třeba, zrovna včera byla přednáška Tomáše Pospíšila, ale každý rok na podzim máme finalisty ceny Jindřicha Chalupeckýho, všech těch pět finalistů, ještě předtím, než se rozhodne, kdo získá tu cenu, tak tam prezentuje svoji práci a tak. Videoarchivu se dostaneme, tady vidíte starou podobu našich webových stránek a tady na této fotce je budova Jana Kotěry a Josefa Gočára, která je hned vedle hlavní budovy Akademie výtvarných umění, to je škola architektury, v které sídlí vědecko-výzkumní pracoviště. Kdybyste chtěli cokoliv z našich archivů nebo chtěli jenom přijít, tak jste srdečně vítaní. My jsme moc rádi vždycky, když přijde nějaký badatel nebo když někdo prostě nás navštíví a můžeme mu pomoct, protože máme archivy i třeba fotografický, převzali jsme nebo naskenovali jsme několik stovek fotografií třeba z archivu Martina Poláka, záznamy, dokumentace, výstav a tyhle ty všechny věci vlastně po roce 89 se snažíme
schraňovat, protože jsme zjistili, obzvlášť třeba při jako konkrétním výzkumu, že mnohem líp se bádá v 60. letech než v 90. letech, kdy vlastně po roce 89 přestala být ta povinnost všechno někde centrálně evidovat a najednou třeba k českému umění 90. let je těch materiálů málo nebo jsou roztříštěný nebo každý si to vydával prostě různě. Takže tyhle ty všechny věci se snažíme buď to v originále nebo v kopii u nás archivovat. Tak a teď ještě vám třeba možná ukážu tady tu bibliobázi. Můžeme si dát třeba Klatovi. Schválně, co vyjde. Já jsem to neskoušela teda. 133 záznamů. Třeba 30 let galerie Klatovi. Klenová, katalog a můžete zjistit třeba, že to máme v knihovně www.avu, a když to budete schánět, tak můžete tu knížku studovat u nás. A teď asi možná bychom se i vystřídali. Nechceš povídat víc o videoarchivu? Dobře, tak já to tak nějak stručně uvedím. Vlastně teda, jako hovorila Terezie, tak ten videoarchiv začal vznikat v roku 2007 jako jeden z vlastně vedlejších projektů těch archivů, které jsme zhromažďovali o umělcoch, protože prostě v těch krabicích, které jsme tam pod tými jejich jmenami archivovali, pribudali prostě viac a viac videa, takže jsme se rozhodli, že už to vydá za samostatnou odnož a začali jsme to sbírat zvlášť. A potom jsme teda zjišťovali, že to je jako hrozně důležité to robiť, protože to nikde inde vlastně pokope neexistuje. Začal to teda můj kolega Václav Magit a prebral jsem to po něm já s Terezí. V té současné době vlastně funguje to podobně jako archivy ostatné, o kterých hovorila Terezie, že vlastně je to dostupné jako prezenčně, takže bohužel teda jako se to nedá poskytovat von. To znamená samozřejmě pro mimo pražských trošku komplikací, ale bohužel je to jediná možnost, jak to robiť, protože jinak bychom se ztratili prostě v těch právách a furt bychom jako len jednali a nemali bychom vůbec žádnou jako jinou činnost. Takže je to jako dostupné jako na studijné účely, chodili zase k nám prostě doktorandi, kurátory, kteří chcou vidět prostě víc věcí naraz a tím, že máme online databázu, tak si můžu zjistit, co u nás leží a podle toho prostě já můžem zase zkusit ty Klatovy, či nám něco vyleze. Co skoro nie teda, ale... No, tak zatiaľ. My jsme získali vlastně z Umprum knihovny, možná to teda leží i u nás v knihovně a nevíme o tom, ale získali jsme jako celou krabicu vlastně nějakou tu edici, kterou si nechala vyrábať Klatovská galerie. Takže je tam jako spousta VHS, které postupně jako digitalizujeme a právě k tomu se dostaneme. Oni to teda sice ještě nejsou zapísané, ale už ich jako máme zaradené. Jsou to ty záznamy vlastně z těch například z té šedé cihly, které se dostaneme. Teda jako snažíme se sbírat jednak video art a všetok jako pohyblivý obraz, který je teda většinou, autory jsou většinou jako výtvarní umělci, takže například nezbíráme jako filmárov na slovo vzatých většinou, ak to nemá teda spojitost. Ale velká část toho archivu je nejen teda autorská tvorba, ale i videodokumentace, alebo prostě pohyblivá dokumentace tohto typu, vlastně pohledy do výstav, rozhovory, návštěvy v ateliéroch, záznamy přednášek, debaty různé prostě a tak, které se týkají českého umění. Je to teda zhruba, je to velká část jako toho archivu, já nevím, nedokážem to úplně odhadnout, ale může to být kudně jako okolo polovice vlastně toho objemu. Co se týká jako gigabajtů, tak určitě víc, protože jsou to většinou dlhé věci a ten video art to jsou jako malé kousky, ale jako na tom si velice zakládáme, protože to jsou věci, které se vlastně hrozně těžko hledají a myslím, že to má jako velkou historickou hodnotu už vlastně v této podobě ta sbírka. Těž preberáme teda archivy osobné jako celé prevzaté celky vlastně, které potom zase dále zpracováváme alebo nějak popisujeme s pomocou těch poskytovatelů. Máme jako prevzatý archiv právě Jiřího Ševčíka, který byl jako při zrodě celého toho pracoviště, Tomáše Rulera, Jiřího Surůvky, Jiřího Davida, teraz zberáme Miloše Šejna, prostě to těž asi budeme mít tak nějak postupně všetko. Takže jako snažíme se i nějak jako významovo uchovávat vlastně ten
ten celok jako nějaký smysluplný prostě vesmír okolo toho člověka, který to sběral. A co ještě bychom povedala? No, jako, co se týká teda objemu, tak tu je vidět, že vlastně těch popísaných položek je 1200 zhruba. A ještě teda spousta čaká na zpracování a vlastně ty záznamy jsou teda len jako technikálie, nevím, že například knížákův záznam o nějaké interview z výstavy vyzerá tak, že prostě si můžete zjistit z toho záznamu, o čo se jedná, z kterého to je roku, prostě všechny ty vedlejší informace, podle kterých se dá vlastně identifikovat ta věc, ale kdybyste chtěli vidět teda tu stopáž samotnou, tak se musíme nějak dohodnout prostě na návštěvu. No. Jak jsme už hovorili, vlastně z toho celého archivu vzniká teda ten výběr a ještě se snažíme to propagovat hrozně jako naživo jinak. Například teda, že s tím jazdíme při různých těch příležitostech, jako byly ty 4 dny v pohybu, alebo prostě, já nevím, do Olomouce jsme jezdili premětať prostě různé jako výběry z toho, pre študentov a pre různé publika. Jo, a ještě teda důležitý výstup z toho videoarchivu je rubrika právě na Artičoku, takže spolupracujeme s Artičokom, máme tam vlastní rubriku, která je v podskupině mediální umění a ta rubrika se volá Okno do archivu, Okno do videoarchivu www.avu teda přesně. A možná můžu ukázat celou tu rubriku. A vlastně do téhle rubriky dáváme jednou měsíčně pravidelně takovou tu nejlepší věc, kterou takový ten špek, co v archivu máme, o co bychom se chtěli podělit. Neděláme to častěji taky z toho důvodu, že vlastně vyjednání nějakých jako autorských práv nebo vůbec jako zveřejnění a tak dále. Ošetruje se to textem vlastně vždycky a musí se to prostě zpracovat. No. Napíšeme k tomu anotaci, Artičok ji přeloží do angličtiny, takže vlastně kolem toho videa uděláme nějakou ještě práci navíc a bohužel teda nemůžeme zveřejňovat všechno, co máme v archivu online. To jednak je vlastně nad naše síly, ale jednak taky hlavně kvůli tomu, že to prostě nemůžeme bez souhlasu toho autora tam pustit. Ne. Takže teda tu nás jsme na Artičoku v podskupině mediální umění a tam jedna z těch dalších podskupin je obnovené videoarchivu www.avu a tu navidíme dole prostě ty jednotlivé díly. Teraz jsme na díly myslím 27, alebo tak nějak. Prvý díl byl právě Vladimír Havlík, který je takým naším jako trošku patronem vlastně celé té aktivity okolo videoartu. A teda, tím se dostáváme asi, keď ak už jsem nezabudla na něco důležité, tak se dostáváme vlastně k záznamům výstav Šedá cihla s Klatou. Zatím jsou teda zverejněné dva, ten druhý čerstvo úplně. Ale to jsou ty stopáže, o kterých jsme hovorili, jsou to zhruba hodinové záznamy, zostrihané vlastně úplně profi z Klatov, ze série výstav. Možná Terezie vám pově teda viacej o tom kontextu těch výstav a potom se budeme možná bavit tu nás povolenější. Spíš bych chtěla poprosit paní Hrdličkovou, jestli by byla ochotná a přišla sem k nám a trošku něco málo třeba řekla. Pustíme nejdřív. Já nevím, co tam budete pouštět. Doufám, že ne celý úplně. Dobře, tak můžeme pustit třeba začátek? Nebo... Ne, celý to budete pouštět. Ne, to by bylo strašně dlouhé. To je strašně dlouhý právě, to chci říct, že to bylo i z dokumentačního důvodu točený hlavně. Vy jste byla kurátorka všech těch šedých cihel a vy jste ten formát vymyslela, nebo jak to vlastně bylo? Je to barevný katalog a vznikl vlastně, je to... Kopie se dá říct. Šedé cihly, která byla černobílá a která vznikla ještě před revolucí, byly tam uveřejněny pražský okruh umělců. Vy mě když tak doplňte. Bylo to dělané a tisknutý všechno tajně. A my jsme vlastně ten projekt převzali. A výstavu jsme udělali vlastně z totožných autorů.
a veřejně, takže se na to mohl přijít každý podívat. Ale ještě řeknu tomu původnímu, k té původní šedé cihle. Tam je důležitý Vašek Fiala a Joska Skalní, který vlastně dělal graficky tu černobílou verzi prvního katalogu šedé cihly. A tam jsme se sešli v jeho ateliéru a vlastně s panem Šetlíkem jsme se potom dohodli, že by to bylo fajn to udělat veřejně, protože tam ten projekt nikdo neznal. Bylo to jenom tajně předávaný, jeden autor předával druhému výtisk černobílýho katalogu, který pašovali z tiskárny před revolucí, takže to bylo takové dramatické víceméně. A byli to autoři ti, kteří většinou nesměli vystavovat, nesměli do zahraničí a byli to opravdu, myslím, že jestli to potom uvidíte, nebo ten katalog si prohlídnete, nebo jste viděli po originálu na výstavě, že to je špička autorů z tehdejší doby. Mm-hmm. A bylo to velice rychle zorganizováno. Na začátku roku toho 91 jsme teprve obesílali všechny ty autory. A v červenci už běžela tady výstava ve všech prostorách Galerie Jednorožce. Tehdy bylo ještě k dispozici podzemí, přízemí a všechny patra, celá všechny prostory hradu a zámku Klenová. Zámek Klenová bohužel ne, ten se opravoval. Tam byla dřevomorka a byla oprava zámku, takže to bylo tehdy jenom v hradu a v celém prostorech Jednorožce, včetně na dvorečku. A jako vždycky u těch výstav byly veliký akce i předem, byla tisková konference, kdy přijeli všichni autoři, téměř všichni. A vím, že tam bylo spoustu lidí, tehdy přijelo opravdu. To bylo snad poprvé, kdy jezdili autobusy, asi 3 autobusy přijeli z Prahy a bylo tady strašně moc lidí. Ten katalog graficky zpracovával Vašek Fiala, instaloval také výstavu a od autorů jsme získávali věci vlastně tak po 2, po 3, protože jich bylo poměrně hodně, těch autorů, 78. Proto jsme v těch dalších šedých cihlách, o kterých budu třeba za chvíli mluvit, už zvolili menší počet těch autorů, aby se mohli prezentovat více díly a bylo tam nějaké srovnání. Ale vy jste potom ten další rok jste tu výstavu přetavili vlastně v nějakou jakoby přehlídku. To už bylo umění, vlastně že? Projekt náš. Chtěli jsme nějak v tom pokračovat. Bylo nám líto, že tam byla jenom víceméně ta nejstarší generace, i když to bylo asi, myslím, je tam naposled Margita Titlová, nebo... Je tam ještě ročník, asi 56 je tam nakonec, myslím. Asi si to pamatuju. Ale už nastupovali další a z té generace právě už v celé republice bylo známo spoustu vynikajících umělců. Takže jsme s tím chtěli pokračovat. A tam už, jak jsem říkala, se vybralo méně těch autorů. A nechtěli jsme to nechat úplně jenom na nás. Takže jsme si vždycky zvolili při každé té šedé cihle takové konzilium, kterému jsme předali náš takový subjektivní výběr, možná v řádu 150 až 200 autorů. A s pomocí jich jsme je skorigovali, aby se to prostě vešlo i do těch prostorů, aby to byla výstava taky krásná a aby to mělo smysl nějaký jiný konfrontační. Mě to teda fascinuje, pardon, že vás přerušuju, že to byla cíleně československá výstava. Vy jste chtěli udělat i průřez vlastně slovenskou scénou a ta žiry odborná byla složena i ze slovenských odborníků. No, byla tam Jana Gržová třeba, který vybírali slovenský umělce. My jsme to tak pojali, protože existovalo Československo, my jsme s nimi byli v kontaktu se slovenskými autory a byli jsme s nimi v kontaktu i potom, když se rozdělila republika a chtěli jsme v tom pokračovat. No. A ta exilová šedá cihla, to byl náš nápad, ale šli jsme opět za odborníky, aby jsme udělali konzilium. A jelikož jsem se znala
s paní Pánkovou, která se věnovala německému okruhu žijících autorů českých v Německu a i v jiných zemích. Pan Četlík tehdy působil jako ataše v New Yorku a myslím, že tam pan Valos, s kterým jsme také seznali a spolupracovali, který věděl o spoustě taky v Rakousku, Francii. Ale myslím, že je tam i zmíněno to, že to tež, co my jsme udělali, udělala i kurátorka českého původu ve Francii, nebo to byla francouzská, je to tam zmíněné. Mm-hmm. Myslím, od pana, v textu pana Valocha si myslím. A ta udělala to tež, protože Jiřího Koláře znáte, ten žil ve Francii, v Paříži a vydával časopis Revika a tam se také ti autoři zahraniční objevovali. Takže my jsme měli z čeho vybírat. To je začátek Šedé cihly 2. Nemusím necítit, asi cítit dobře, v rámci okresu musím, ale... Tak já chci tam sednout. Vyslovit souhlas se všichni. Děkujeme. Šedá cihla a já bych řekl sivá těhla. Sivá těhla proto, protože stane se. Možná, že nikdo nepřišel proto, že by musel vyjadřit názor a svůj pájev. Vedle muchláže, roláže, konfrontáže, proláže a chiasmáže existuje totiž také blamáž. Přeju úplně všem zúčastněným, aby se tu cítili dobře, aby jim Klatovi dali ten krásný prožitek katarze z díla, které jsme právě zveřejnili. Dovolte mi, abych se prodral aspoň na chviličku tam, kam výtvarníci chodí přes línu, linkou tušky, objektivem či naolejovaným snem. Dovolte mi pokornou úklonu před cestou od nápadu k vernisáži. Je to těžká práce a věřte mi to. Teď nejde o fejeton, pokouším se zhodnotit zhodnocené. Pojďme koukat a snít. Pojďme sahat očima. Dnes v noci jsem hovořil s několika kolegy ze země, která se opticky i fakticky vzdaluje Klatovům každou vteřinou. Slováci to jsou. A mohli to taky být kunštíři z Texasu anebo z Podněstří. Ale na adresu právě slovenských kolegů a kamarádů potřebuji dneska říct, vítejte u nás v Klatové, Klenové, jste tu doma. Tohle je výstava Československa. V divadle se říká tvoj, tvoj, tvoj. Nemůžeme zlomit úplně všechno. Vy ale nezlomte vás, přátelé, když už jsme tady. Aha. Teď tam za chvilku budete vidět, paní Hrdličko. To je až v tom dalším. Jo. Tak já to možná tady... Tohle to ještě ne. Tady jste, že jo? V černém tomu. Ještě bych vám rádi promítli ten rok 93. A tam nás teda vlastně zaujalo, že vždycky se galerie snažila o to, aby to umění trošičku jako vyhřezlo z galerie do veřejného prostoru a aby upozornila taky nějaký část uměleckých děl na to, že tam je vevnitř galerie. To je Vladimír Havlík a Petr Kvíčala, že jo? Mm-hmm.
lidi jsou právě vidět ty Slováci, Lance Černý například, tam stojí s Otisem Laubertom, vpravo je ten Vladimír Havlík a Kvíčala. A je tam spousta dalších jako důležitých postav dobových. Tam je pan Valo, Vladimír Havlík. Chci se tady zkrivit? To je 93, protože to kvůli tomu vlastně jsme tady. My máme takovou představu, že budou ještě další a další ročníky. Ale to nezáleží jenom na nás. Tak na vaše zdraví. Spíš na vaše zdraví, že jste to všechno ve zdraví přežili. A co je to tam za dámu po vaší levici? A nejvíc statečnosti, jak si prokázala, když bojovala na hranicích a na Slovensku. To opravdu byl horor, hodný Hitchcocka. A takže já jsem tak už jsme konečně tady. Vydechnutí, protože zřejmě tam bylo několik hodin velice tvrdých a velice těžkých. Tam má potom i nějaký proslov. To vyzerá úplně jak Snopko teda. No, že je chodem. A tam to vypadá, že těch kamer teda bylo víc? Tam těch filmařů bylo víc? Tam je v záběru je druhá kamera ještě. Poprosila o dosvětlené slovo pana doktora Petra Nedomu. Původně jste měl také se zúčastnit. Jinak teda všechny tyhle ty věci budou na tom artičoku. Zatím tam jsou první dvě šedý cihly a zbytek tam bude další měsíce. Tam budou přibývat.